Jo, mrazilo se to. Ty vole. Tak já si ještě udělám případ. Máme strouhanky plnou prdel, už to nemáme kam dávat. Máme strouhanky celou fixu, celý pitlí a furt budeme dělat strouhanku. Ty vole. Ještě jsem si dala 2 kily, ty jo. Tak to je masakr. Victory. Napíš, že napsal.